walking around this old and empty house. So hold my hand, I'll walk with you, my dear. The stairs creak as you sleep, it's keeping me awake. It's the house telling you to close your eyes. And some days I can't even trust myself. It's killing me to see. That's the same with Buen Camino. See you 900 kilometers later. Koupíte nový Koubek, tak ho vymejte. Vymejte z Francie, z Majorska. Okay, Ondro, řekni něco zajímavého z naší cesty, co jste zjistil? Druhý den na cestě. Vymejte ten Koubek aspoň dvakrát. Právě vyrážíme v 5.30 ráno a následujeme armádu křesťansko-buddhistických Číňanů, kteří teda stávali ještě dřív než my. Martin has a first fan and a follower, Anna. Hello, Anna. Don't listen to a word I say. Cheerleaders. Martin as a cheerleader. I have it on the movie. Españolski kabát. The guy with the glass. Of course, you can drink regular water, but from this fountain, water. You can even drink water this. Is for juices. My hat is an animal. And once there was an animal, it had a son that mowed the lawn. The son was an okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. And the bees had declared a war.
called Beckins. Are you there? Tak, Ondrej, nahoď si pus. This is my new friend Alejandro. Alejandro, wave to the camera. Hi everybody. Wave to the camera before I will fall down. Thank you.
se, že kozy jsem ještě natáčel. Jamka. Vivian, Julie, Julia, Andrew, Ondra, me, Mark. Takhle se prosím vás dělá avokádová pomazánka, když nemáte nádobí. Buen camino. Santiago is 100. 100. We made it. Oh man, we have the same shoes. Wow, so awesome. Oh, venku je fakt hrozně. Martin, are you there? How is it outside? Ah! Spanish chicken. Careful, Martin. This chicken eats humans. I can see that. Ah! This is our sack. Okay, it's not. This is so. Do you see Milka somewhere? Buenos dias. Oh yeah, you win. This is for you, Jamka. Já. Buenos días. This is my buddies. That's me. Buddies. Me. Talking to buddies. Yourself already. And yeah, I'm recording. This is my personal buddy, Andrew. Vivian. Julia. Nyamka. Oh, yeah, Brno. Catedral de Santiago. Oh.
Pumpkin. Představuji obrovský ananas. Manamana. Mňamka. Bobičku. Naši praští borečci, jejichž příběh všichni sledujete, právě přichází k moři. Nutně to tu smrdí rybinou. Martin pořád točí s tyčkou. S novou tyčkou. Finisterre. Tady se teoreticky fotil Newman. Tak co Newmane, co nám v tom povíš? Já bych teď šel pískem. Je to tady prakticky? Nebo jen teoreticky? Pojď. Pojď mi, kámo. Jedem. Kde jsme uhnuli z kamína? Tamhle to je Martin. Čau. Čau. Říkej, že jsme dorazili. Jsme tu? Jsme tu a to se nám je moře. Konec světa. Napadá mě, že nám to snad nikdo neuvěří. Nám nikdo neuvěří, Andro, my jsme došli na konec světa, je tu moře a všude je zima a my jsme tu v vodě. Vodička. Moc vodičky studený. So, after the Camino, po dlouhé cestě. Andra ukazuje něco v Rio. A už tamhle je moře, s naší kamarádkou, když se tam koupe. A myslím si, že by se mohli jít do moře. Jdeme! Say something nice to the video. Something nice? Ah, great! Finisterre. Third day so cool. Čeká naprosto úžasný západ slunce na konci Evropy. So much.
Tohle nám kámo nikdo neuvěří. Asi ne, no. So that's it. Čau. Chtěl bych poděkovat Ondrovi Zoubkovi. Kurva. Nevadí. Ano, Ondřej. Chtěl bych poděkovat. Jo. Chtěl bych poděkovat Ondrovi Zoubkovi za to, že se mnou vydržel až sem. Díky Ondro za výborný pokec po celou cestu. Pokec občas přerušovaný jinýma lidma. Nejvíc Martinem Koubkem, který mu tímhle taky velmi, velmi děkuju. A v neposlední řadě chci poděkovat svým rodičům, protože jsem tak krásnej. Taky děkuju svým bratrům, za to, že nejsou sestry a já nemusím chránit před klukama, jako jsem já, Martin. A v poslední řadě určitě velmi, velmi děkuju Bohu, za to, že se v té katedrále na mši v Santiagu neukázal, protože jinak bych se dost lek a celý dojem z té akce by byl ten tam.